Je to sen Vladimíra Putina, unie, která má konkurovat sjednocené Evropě, Spojeným státům i Číně. Euroasijská hospodářská unie měla být něco jako Sovětský svaz v postkomunistickém světě. Jenomže dění na Ukrajině chystanou slávu hodně pokazilo. Její zástupci dnes u slavnostního podpisu chyběli. Putin se tak musel spokojit jenom s Běloruskem a Kazachstánem. Dohoda postsovětských obrů, formálně rovnocenných. Vladimír Putin ale dokáže sedět v čele i u kulatého stolu. Volný pohyb zboží, lidí i financí v euroasijském prostoru je jeho snem. Naše dnešní vstřeče bezuslovně má osobné, bez přivilečení, epochální značení. Hlavně pro Moskvu. Potřebuje ukázat, že se nenechá západními sankcemi zatlačit do izolace. Sází i na to, že dohromady drží pětinu světových zásob plynu a 15% ropy. Přesto se velikostí trhu tahle unie zastupující 170 milionů obyvatel nemůže ostatním rovnat. Ke Kazachstánu a Bělorusku by se časem mohly přidat i další státy bývalého Sovětského svazu. Jeden z velkých hráčů ale za tenhle tým kopat nebude. Já uvěřím, že rano nebo pozdě rukovodstvo Ukrajiny pojme, kde leží její štěstí. S ukrajinskou vlajkou ztratil blok skoro 50 milionový trh. A navíc Bělorusko i Kazachstán s nervóznělý anexí Krymu jsou v dohodách s Ruskem opatrnější. Moskva tak nedokázala prosadit jednotnou politiku nebo měnu. Союз является экономическим и не затрагивает вопросы независимости, политического суверенитета государств, участников. Dohodu nakonec všichni označili za přijatelný kompromis. Kompromis, který se rodil v bolestech. Kompromis vůdců, kteří jsou většinou zvyklí rozhodovat sami. Dana Zlatohávková, Česká televize. Alice Resková, analytička Asociace pro mezinárodní otázky. Dobrý večer. Dobrý večer. Souhlasila byste s Vladimírem Putinem, že dnešek to je událost epochálního významu? Tak já si myslím, že to je určitě významná událost, protože vznikl nějaký nový blok, který má za cíl vytvořit nějakou protiváhu ve střední Asii a ve východní Evropě a uvidíme, co budoucnost dál přinese. Má podle vás Unie v současné podobě, zatím tvoří tři státy, šanci konkurovat Evropě, USA nebo Číně? Já si myslím, že v současné době nebude záležet, jak budou další státy ochotni se tady toho projektu zúčastnit. V současné době další v řadě je například Kyrgyzstán, na druhou stranu Ukrajina nemá zájem vstoupit a taky bude záležet, jak se budou profilovat právě zmiňovaná třeba Evropská unie nebo Čína v obou dvou regionech, protože třeba například Čína je velmi silným hráčem a naopak se snaží ten vliv Ruska vybalancovat v tomto regionu. A co se Evropy týče a její snaha dostat se do této oblasti, hlavně Ukrajina? Prezident Putin má takovou vizi, že by si představoval celní unii od Lisabonu po Vladivostok a představuje si, že tady ta unie bude jednou partner pro Evropskou unii pro vyjednávání a samozřejmě snaží se co nejvíce omezit ekonomický vliv na Evropy na Ukrajině a zároveň posílit svůj. A ukáže teprve čas i vývoj na Ukrajině, zdá se mu podaří nějakým způsobem tady té vizi se přiblížit. Zatím byl vždycky odmítnut. Je to podle vás reálné, zejména v současné, řekněme, velmi studené náladě, která panuje mezi Západem a Moskvou? A já si myslím, že to v současné době určitě reálné není. A samozřejmě čím víc bude Rusko tlačit na účast dalších států, tím víc tyto státy se budou zdráhat vstoupit a účastnit se toho projektu.